pracovala. Aha, to dělali. Proto teď si užívá v tom důvodu. Aha, a za to vydělávali a teď si takhle žijou. A teď si takhle žijou. Takhle žije ta rodinka. My jedli sami banány a mrkev, tak teď chceme kuřata, no. Státní útraty. A podívejte se, ta naše česká vlast, jak vypadá hezky tady. Úroda krásná, zelená. My si tady v Čechách žijeme. Ale. Soudruhu, my jsme v Čechách. My pijeme. Denne, noci. Zelené. Podívejte Se vrátila, kvůli Havlovi. Ne, já taky se nechci. Marlboro, na zdraví. Prý brečí. Kouřej to Maroro. Ale Havel brečí. No i brečí na ten... Se nás dvakrát posílal na banány. Tady máme sami kuřata. Tamhle si chodíme právě na ty kuřata, tam nám dávají zadarmo. Zadarmo nám tam dávají. Pečený kuřata do vody. Ale jste měli to vody, to tam. Těžko to dá dokupit. On to bude likvidovat všechno. Ale nelikvidoval všechno. Jenom něco, jo. Jenom pár. Ale on byl na Kubě, tam nabíral zkušenosti, jo, tak Fidel je můj osobní kamarád, takže jsem to předával dál, jo. Že to budeme mít jako tam. O něco líp. Ten Castro, jo? No, ten Castro, no. On tam nazbíral zkušenosti od toho Castrola, nazbíral jsem si tam taky něco. Jo. A Kolik má vařiček? jo. On vám předvede, jak se budete mít solovat do Castrolu. No právě. Jo. On vám naučí. A z těch kastrolů. Jak se dává za uši. No, Castrolu to naučí. On vám to naučí. Jak to házet do hrnce. Jo. Jak? No je to Byl jsi v průvodu? Zatím 1. máj. Jo, 1. máj. Aha. No a jak bylo? Já oni rozbít kočár, no co on dělá? Jer na to. Jak ser na to? Že kočárek není. Potřebuje. Potřebuje, ona jezdí. No si kup, to nejde, já co, mám peníz? Ne, já nemám peníz. A odkud já peníz dát? No tak vidíš to. Zeptej se o Souby, on dělal na jeho místě. Soudruh Chaňardo, Kdyby se mi jemu to stalo. kdyby se to stalo tvýmu kohoutovi? Víc? No, kdyby tak rozbít kočárek. No, kdyby kohout rozbil slepici kohouta. Papatý kohout. Papatý kohout. No, co by si ty dělat, kdyby ty jít mít kočárek, jo, a já vzít a k tobě kočárek rozbít. Ti musím to platit, jo? To já musím platit. On by brečel, ty by si mu To zaplatil. ser na to, ty. Proč platit? Ser na to. Jo. No. No, Vidíš. také si tu komunismu nepředstavujeme. No a ještě nám řekni, jak se jmenuje ten pán od té slepice? No, koho? Kokot. Ne, kohot. Oni už ho naučili. Oni ho naučili, to je kohot. A jak to bylo s tou Dratěnkou? Joj. No jak to udělali? Nevím. No co, ty jsi s ním nebyl? Nevím. A s kým to dělal? Teď to dělal ty, říkal Dušan. A s kým to dělal? Sám? No, a že ty jsi to dělal, jo? Expertní. Jak to dělal? A co jste dělali s tou Dratěnkou? Já už nevím. Počkej, já zavolám Dušana, on to řekne, protože Dušan říkal, že ty jsi to dělal. Ale on říkal, že on to dělal. Dělám já. Jo. Je po průvodu, tak Jdeme do kolo, tam jsou kolotoče na náměstí. Soudruzi to všechno platí. Jo. Všechno zadarmo. Jo.
Takže můžem? Ale další komunista, už vyhrožujeme panu policajtama na... Ale Ulidova čeká na kopy. Ale jak už utíkají, ty jsou straně. Ale další komunista, už vyhrožujeme panu policajtama na...